Ahoj, ráda bych vám představila tenhle krásný výlet, na kterým jsme byli o prázdninách. Je to na Dolní Moravě, určitě si tam zajděte s rodinou, fakt to stojí za to. Je to Skybridge, Visutý most nad stromami, Skybridge 721, má to 721 metrů, ani ne kilometr, a jsou tam nádherný výhledy. Taky jsme navštívili takovou malou rozhledničku Skywalk, stezka v oblacích. Je to taky nádherný zážitek, krásné výhledy. Určitě si tam taky zajděte s rodinou. Když jdete potom Skybridge 721 po tom mostě, tak se dostanete i ke Skywalk, stezka v oblacích, k malé rozhledničce. Určitě si na Dolní Moravu někdy zajděte, stojí to za to. Mějte se pěkně, doufám, že jste si mini vlog užili a ahoj!